Levicová politika. Je to takový zvláštní téma, musím říct popravdě. Kdo je levicový, kdo je pravicový, jak jsou na tom vlastně naši prezidenti a nepleteme si všechno nějak? Takže ještě jednou, měli jsme a máme dva levicové prezidenty a jednoho pravicového. Pravicovým prezidentem byl Václav Klaus, no myslím si, že asi uznáme všichni. Levicový prezidenti Václav Havel a Miloš Zeman. Říkám to proto, že shrnuju to proto, že já nevím proč, ale zjišťuju poslední dobou, že řada takových těch jako rádoby pravicových liberálů, nebo rádoby, říkám rádoby, vysvětlím teď proč, nemyslím to teď jako nějak špatně, ale vysvětlím proč, říkám to rádoby, tak říkají, že jako žijou z odkazu Václava Havla, což je v pořádku, on měl spoustu zajímavých myšlenek, neříkám, že ne, OK, proč ne. Ale oni říkají, že jsou pravicoví, třeba často jako Václav Havel, což mi přijde vtipný, protože v tom případě většinou jako velmi brzy zjistíte, že tak je pravda, že jsem to neslyšela nikdy od žádného politologa. Že jsou to vždycky všichni jako laici ve smyslu politologie. Ale oni jsou fakt schopní ty lidi vám říct, jako, že jsou pravicoví a teda jako za Havla. A říkám, ale Havel nebyl pravicový politik. Havel byl v podstatě, oni získali pocit, že jako Havel nás vyvedl z toho komunismu, takže je pravicovej. Nebo Havel byl disident za komunismu, takže byl pravicovej. Ale to je naprostý nesmysl. Václav Havel, když si přečtete celý jeho odkaz, podíváte se na celý jeho život, vnímáte i to, co říkal, jak se vyjadřoval, byl klasický levicový politik. Kdyby byl pravicový, tak by nebyl tolik podporován Západem. Rozumíme si proč, nevíme, aha. Já jsem si spoustu věcí uvědomila vlastně tady v Británii. A to proto, že v Čechách máme úplně jako obrácený systém levice, pravice v určitým slova smyslu. Vysvětlím hned jak. Zatímco v Británii je to naprosto jasný, když jste pravičák, tak máte určitý hodnoty, chcete mít co nejvolnější trh, co nejméně regulovaný trh, co nejnižší daně, co nejmenší tím pádem i sociální podporu, ale zároveň vlastně zase nebrat těm lidem ty peníze. Víceméně ten systém je založený na tom, že neberete, nebo pokud možno berete jenom to nejnutnější na tu státní správu a takový ty základní věci, jako je bezpečnost, zdravotnictví, který ale se taky spolufinancujete a tak. A necháváte těm lidem co nejvíc peněz a tím pádem taky ale dáváte co nejmenší subvence. Vyjma těch, co to opravdu potřebují, co jsou skutečně v tísni, ale nějakým způsobem vykazují znaky toho, že se z toho chtějí dostat, že jenom nechtějí žít na dávkách. Takže to je prostě klasický, teď jsem to velice zjednodušila, klasický model pravice. Levičácký model, nebo model levice je založený na tom, že, jako že vlastně víceméně, a teď záleží na tom, v jakým spektru levice jste, jestli jste opravdu už u té komunistický, kde je to vlastně, že všichni by si měli být rovni, všechno vlastně by mělo patřit všem, všechen kapitál, všechen majetek a víceméně každý by si pro sebe vzal jenom to, co upotřebí, což je vlastně ideál, ke kterým se zatím nikdo nedostal, ale komunisti se k tomu snažili dostat nejblíž. To, že zvolí komunismus vždycky totalitní cestu často, to je bohužel jako v tom, že prostě dobrovolně většina lidí toto nechce akceptovat. Což je vlastně zvláštní, protože svým způsobem je to vlastně popis ráje na zemi. Ale lidská povaha je taková, že vždycky se najde někdo nebo pár lidí, kteří chtějí víc a, jako, a tak. Takže je to nedosažitelný vcelku ideál. No a pak máte takový ty nejméně, jako, který chtějí jako sice nějaký regulace, ale třeba jako to podnikání, ale zároveň sociální státu toho, což je ale zase mně přijde nejšílenější model, který je například v současné době v Británii. Nějaká snaha o to je taky v České republice, přijde mi jako nejpodivnější, protože máte zároveň kapitalismus, zároveň vám tam funguje socialismus, čili spousta lidí vydělává spoustu peněz a spousta lidí jenom žije na dávkách, jo, což je taky druhý extrém, protože zase v tom komunismu opravdu a v tom reálném socialismu víceméně člověk, který aspoň se nesnažil nějak pracovat nebo aspoň se tvářit, že pracuje, tak byl prostě reálně příživník na té společnosti. Což zase na druhou stranu bylo docela dobrý, protože dneska vlastně je spousta takových parazitů, kteří nepracujou. Jo. Teďko nemluvím o lidech, kteří skutečně jsou nějakým způsobem postižení a nemůžou, ale i takový znám, který se nějakým způsobem snaží zapojit do veřejného dění. A nebo prostě lidi, kteří normálně pracují, ale přijdou o práci z nějakého důvodu, ale častokrát ti většinou stejně mají nejméně peněz, protože častokrát jsou to lidé slušní a přijde jim blbý žádat o dávky nebo jim trapný, že jdou na pracák takzvaně. Takže a pak samozřejmě máme prostě
A zajímavý je, že neříkám teda, že to je ve většině, ve všech případech, ale je to ve velké části případů, kdy si vlastně jakoby takzvaně platíme menšiny, tak, abychom vypadali, že nejsme, no dneska se to dělá tak, že aby jsme vypadali, že nejsme xenofobní nebo rasistický, tak jim vlastně platíme takový trošku držhubný, že jo, což jsou takzvané dávky. A dřív jsme to dělali proto, já jsem četla velmi zajímavé, nevím, jestli někde mám. To musím, jo. To je prosím vás tady taková výborná věc, jo, kde je to vydané tedy nadační fond Institut Terezínské iniciativy. A tady já teda nevím proč, ale oni tady mají jako oni jako část je samozřejmě o perzekuci židů a dětí a část o Romech. A tady je prostě taková věc, jo, která bych řekla vysvětluje mnohé. Cikánská láska ke škole se to jmenuje, výchova ku práci, fakt to takhle je, jo. Neříkalo se dřív Romové. Ve starém městě u Uherského Hradiště je cikánská škola, aby se cikánským dětem dostalo výchovy a ukázán jim jiný způsob života. Na Slovácku je zaregistrováno na 3000 cikánů, jejichž počet je však daleko větší, protože jsou registrováni teprve od 15 let. Všichni cikáni žijí až na malé výjimky naprosto primitivním způsobem a jsou vesměs bez školního vzdělání. Proto také zájem o novou školu byl veliký, pak však začal povolovat. Takže děti, jichž je 22, bylo nutno k návštěvě školy nutit. A aby děti byly povzbuzeny, byla ve škole zahájena stravovací akce. Děti dostávaly denně polévku a chléb. Na ostatních městských školách byla provedena sbírka, jejíž výnos 550 korun byl věnován na nákup šatstva, prádla a obuvy pro cikánské děti. Rozdílením těchto darů byla opět získána obliva školy, takže dnes je docházka bezvadná. Všichni, kdož se zasloužili o zřízení školy, právem očekávají, že pokus o převýchovu cikánů se touto cestou zdaří. Cikánská láska ve škole, večerník národní práce, 5. března 1941. Bylo to, prosím vás, to je použito z archivu Muzea romské kultury, to jsem ani nevěděla, že existuje. Evropská unie dělá to též a my také. Stále, dodnes. Dodnes to bylo 1941 rok, jo? Abychom si toto představili. 1941 to už byla válka, už to byl protektorát, už to byli zlí nacisti. Tak já nevím, co na toto prostě mám říct. Jo. Já řeknu jenom toto. Pak byly prostě ještě další děti, další lidé a ti naopak motivují. Dál vám říknu ještě dál příklad. Abyste viděli, dneska hodně literatury, ale já se to potřebuji snažit nějak ukázat. Toto se jmenuje Haleluja. Je to od Richarda Federera. To je Haleluja. Je to čítanka hebrejské literatury pro děti. A z téhleté, teda ne úplně z téhleté, to je nová verze, ale to je čítanka, ze které se učili děti v Terezíně. Protože židé vlastně mají neuvěřitelný a... já jsem to vždycky otočila, vždycky zapomenu, že jsem to... Jo, jsou vlastně dva díly. Pan Federer byl rabín tehdy a vlastně, co bylo fascinující, že i když židé byli vlastně deportováni do Terezína nebo kamkoliv byli deportováni a byla jenom trošičku možnost, jak vlastně uchovat to dědictví a hlavně pro židy je největší dědictví vzdělání. A oni vlastně vždycky učili ty děti do poslední chvíle, ať se ví, jestli přežijou nebo ne, tak učili je. A samozřejmě i v Terezíně je učili. Učili je hebrejsky, ale dalším prostě věcem, vzpomeňme deník Anne Frank, tak ta taky, když byla vlastně v tom domě, vlastně v té utajené části, tak když byli zavřený, tak se učila anglicky a tak dál, vlastně, aby, protože co bude dál, tak to vzdělání je to, co vám nikdo neveme, co ve vás zůstane. A já si myslím, že to je vlastně ta absurdní záležitost, kdy vidíte na jedné straně ty židy, který i když na to neměli peníze, i když prostě tak se drželi se toho posledního zadarmo, že jo, prostě se si tam ty učitele vyučovali je, ty děti a předávali jim to. A já to vidím u židů vlastně dodnes, že pro ně je vzdělání základem všeho.
A protože víte, že znalosti a nějaký vašeho charakterový věci, to vám nikdy nikdo neveme. Nikdy, nikdo. Což mimochodem jsem se dozvěděla potom i u sudeckých Němců. Všichni ty, kteří museli, ale i u Čechů, kteří prchali zase před Němcema. Všichni, kdo někdy musel někam utíkat, tak vám vždycky řeknou jednu věc. Vzdělání. Všechno ostatní nebudete mít. Ale to, že umíte jazyky a pak se třeba domluvíte, když prcháte nebo podobně, to vám nikdy nikdo nevezme. A to jsou prostě věci, které například právě ti Židi věděli. A samozřejmě pro ně ještě důležitá ta tradice a tak. A vzdělání je navíc jedním ze tří způsobů, jakým se jakoby zjednodušuju, to modlíte. Modlíte se modlitbou nebo plníte vlastně tu svoji službu Bohu nejen modlitbou, ale vzděláním právě a pak samozřejmě ještě stravování a tak dále. Ale to je to, co chci zdůraznit. A mně přijde vždycky trošku úsměvný, že dneska je to tak nastavený, že dostáváte granty pro Židy, ale i třeba pro Romy v České republice, jo, protože to je vlastně skupina, která je ohrožena. A mně vždycky přijde jako úsměvný, že se tyhle skupiny dvě srovnávají, protože jedna má svůj život založený na vzdělání a druhá skupina má svůj život založený na antivzdělání. A kde jako jedna skupina pomalu i tváří tvář smrti, prostě se drží těch vědomostí a snaží se prostě do sebe nacpat co nejvíc vědomostí. A druhou musíte prostě uplatit jídlem, penězi, čímkoliv, aby vůbec vám do té školy dorazili. To je tak absurdní, úplně jiný způsob. A to je právě ten levicový přístup, je právě v tomhletom, že vy musíte pomalu někoho uplatit, aby se šel učit, musíte ho uplatit, aby udělal tohle, aby na vás si nestěžoval. Totéž vlastně jsem viděla i v české televizi, když jako z nějakého nepochopitelného důvodu začala indoktrinovat děti český, že chudáci palestinský děti v těch palestinských školách, v těch pásmách, oni chudinky nemají ani na učitele. No nemají. Tak protože Izraelci nejsou pitomí a oni ví, že prostě jako vzdělání nepotřebujete peníze. Stačí, když máte v té komunitě někoho, kdo umí, jako byl pan Federer. A mě je trapný potom, když oni tady vysílají nějaké věci a ještě indoktrinují děti za peníze vlastně svých poplatníků, tak je indoktrinují v tom, jaký jsou prostě... A co si pak máte o těch Palestincích myslet? Jako Palestinci, to je podobná paralela jako vlastně s Romama, tehdy se jim říkalo cikáni, taky pomalu musíte je zaplatit a my vám dáme dotace a my vám dáme peníze a my vám dáme humanitární pomoc a kde jsi a co jsi. A evropská, a když se rozhodne prezident Trump, že zarazí prostě finance Palestinců, tak Evropská unie doplní, protože Evropská unie je levicová a tak dál. Přitom vlastně, když pak máte prostě dvě skupiny lidí, jo? Já na to chci ukázat ty dvě skupiny lidí. Jedna, ta spíš pravicovější, ta se, já tím neříkám, že židi nejsou všichni pravicoví, jo? Naopak, jako, že část židů je pravicová, část levicová, tím jsem ještě nechtěla, to jsem tím možná trošku, nechtěla jsem tímhletím příkladem teď úplně jako řešit tyhle otázky etnický a tak dále, jo? Ale ono to na tom se docela zajímavě ukazuje, víte, proto jsem to tak zvolila. A navíc je to téma, který mě už trápí dlouho. No a takže ujasnili jsme si jako levice pravice, jo? Levice očekává prostě spoustu peněz, že víceméně bude se vydělávat strašně se zdaní a všichni budou mít vlastně málo peněz. Ty nejbohatší se zdaní, ideálně znárodní, aby ten jejich majetek se potom mohl někde rozplyznout a nabují veřejná správa, protože musí být co nejvíc veřejný. Těch všechno se každému dotuje a nikdo není pořádně motivovaný v to, aby vlastně sám něco dělal. A to je podle mě problém jako levice, který já vidím v tomhletom. Proto mám radši pravici, která spíš motivuje lidi, aby sami se snažili něco dělat a dělá z nich aktivní lidi, než vlastně v té levici. Ale zároveň samozřejmě je důležitý kontrolovat, aby v tom pravicovém prostředí, v tom kapitalistickém, který je někdy až hodně drsný, tak aby jsme jako nezapomínali na ty, kteří opravdu potřebují pomoc, který nejsou tak rychlí jako ostatní. To je samozřejmě bez debat. Takže teď jsem vyjasnila pojmy zhruba. V Česku je to úplně jiný. Musíme si uvědomit, že vlastně v Česku dlouho se generace vyrůstaly v tom, že byla totalita.
Jo, máme tady prostě ty, kteří šli ke komunistům a byli to ti, kteří pracovali třeba, byli činní během války v odboji, nebo prostě velká část lidí stoupila ke komunistům po válce proto, že i chtěli budovat tu společnou opravitu zemi po válce, jít do nových časů a tak dál. Bylo to jako antinacistický, jo, a tak to jsou všechno prostě relevantní důvody. A pak vlastně během toho, pak jsme měli dlouhá léta komunismu, někdo šel do strany, protože z toho měl osobní výhody, aniž věřil tý myšlence, někdo tomu opravdu věřil a tak dále. My těma létama máme, kde vlastně převládal komunismus, tak máme zkreslený pojem o situaci ve světě. A máme pocit, že vlastně je to stejný, ale jako u nás, ale není. Tady jsme měli komunismus. Věděli jsme, co je plus a co jsou jeho mínusy. Jsou věci, kdy všichni víme, že nějakým způsobem se žít za komunismu dalo. Nejsme v Severní Koreji, kde je extrém, že? Nebo v Číně. Jsme Evropa, která je liberálnější než Asie, takže vlastně tyhle ty izmy se tady projevou přece jenom jako v lehčí formě než tady nebo v Jižní Americe, kde jsou ty věci vyhrocenější vždycky. Musíme si uvědomit, že vlastně řada těch, kteří dělali sametovou revoluci, což jsou mladí lidé a podobně, byli mladí lidé, ještě jsou pořád, omlouvám se. Ale oni mají dneska pocit, že vlastně tehdy, že jo, byli, tehdy oni vlastně měnili ten svět a tehdy oni šli vstříc tomu pravicovému světu. A čili, že jsou pravicoví. Protože ta pravicovost vlastně dneska, spousta lidí, kteří řekněme, byli nevím, od 15 vejš, teď to tak jako fláknu, a dělali tu revoluci, nebo byli kolem ní nějak, jako, nebo prostě těšili se na ty zítřky světlí, tak oni jako upínali vlastně ten zrak k tomu západu. Jo? Já taky vždycky, když někdo přijel, teď přivezli ty, já si vzpomínám vždycky medvídky Haribo, když se přivezli z západního Německa ve školce, tak jsme úplně jeden dneska medvídky Haribo máte všude. Jo? A to byly další věci, to nebyly jenom medvídky Haribo. Ale prostě byly to drobnosti, nebo prostě jste si říkali, nebo že oni mají plný regály toaletního papíru, no to jsme jako, já si pamatuju na ten divnej, co když nebyl normální, a který normální, dneska ten normální je jako méně jakostní dokonce považovaný, ale tak jsme takovýma těma, nebo jste si museli ty noviny, anebo takový ten divný papír, co jste museli půl hodiny takhle to, abyste se z ní mohli lehce utřít a neriskovali cokoliv. A to jsou takové drobnosti, které jste prostě upínali oči k západu. A ten západ se byl jako, nebo se nám jevil hodně kapitalistický a byl a je dneska pořád. A čili tím pádem vlastně řada těchto lidí dneska má pocit, že jako oni vlastně už jsou velmi levicoví. Dělají levicové kroky, chovají se vlastně levicově, upřednostňují levici de facto. Ale nikdy si nepřiznají, že vlastně nejsou pravicoví, protože ta levicovost pro ně znamená ty komunisty. Oni mají spojenou levicovost komunisty. A necítí se úplně ještě třeba k těm sociálním demokratům jako konkrétně, takže oni mají pocit, že když nejsou sociální demokrati, a samozřejmě komunisti oni nikdy nebudou, tak i když vlastně, rozumíme si, tak se to jsou třeba příklad mnoha lidí, kteří jsou u Pirátů. Piráti mají mnoho vlastně z programu velmi levicovýho. Jako v podstatě by mohly být předstupní strana ke komunistům, mohli by s nima dělat jako velmi to. Až na to, že komunisti čeští jsou vlastně spíše konzervativní stranou dneska. Když třeba Piráti bych řekla, že jsou vlastně velice skoro až extremistickou podle toho, jak kdo v nich, neříkám, že všichni. Ale u mnoha Pirátů vidím až levicový extremismus. Když to komunistická strana v Čechách vykazuje opravdu spíš jako už to, ten konzervatismus, který je daný tím, že byla právě ty desítky let u moci. Těch necelých 40 let u moci. A čili se z nich stal určitý establishment. Jo? Takže u nás prostě je to takhle převrácený, že řada i pravicových voličů si myslí, že jsou levicoví a řada těchto lidí se domnívají, že Václav Havel byl pravicový politik. Ale Václav Havel, když se podíváte na jeho životopis, byl klasický levicový politik, jako třeba Engels. Jo? Oba dva měli velmi bohaté tatínky, pocházeli z velmi dobrých poměrů, více než dobrých. A jako v podstatě dá se říct na protest lehce i tomu se začaly být vlastně takový ty kaviároví levičáci. A samozřejmě tihleti lidé byli trnem v oku těm normálním komunistům, že normální komunista je člověk z lidu, takový jako dělník, dělnická strana. Je to dělník, který vlastně chce pro sebe to nejlepší, že jo? Akorát se potom rozhodujete, jestli jdete do ty dělnické strany, která je spíš napravo konzervativnější, že chcete jenom dobrý podmínky pro sebe, pracovní, anebo jestli se dáte i do té opravdu internacionály, ale
a opravdu spíš chcete ten skutečný komunismus, aby si byli všichni rovni a chcete ještě něco jako jiného, než ta klasická dělnická strana. Tak jo, takže to je vlastně ten rozdíl. A ty komunisti vlastně chtějí, pořád to jsou ty lidi, kteří pracují většinou i manuálně a podobně. A ten Václav Havel prostě a lidé jako Václav Havel, Jiřina Šiklová a podobně, jsou takový ty kaviároví, ti levicoví intelektuálové, ti, kteří prostě víceméně mluví, ale nedělají rukama, pokud nejsou přinucený. Jo? A samozřejmě logicky Václav Havel tím pádem byl disident, ale nebyl pravicový. Já neříkám, že byli za komunismu byli i pravicoví disidenti, to byli většinou že jo, z rodin živnostníků a těch, kterým, že ty jako nepřátelé režimu byli jednak ti, kteří byli vlastně biznismeni, protože ty představovali ten kapitalismus. Ale tak tam je to jasný. Ale pak byli právě ti alias jako Václav Havel, který sice to vypadá na jednu stranu, že oni byli ti pravicoví disidenti kvůli jejich rodičům, kteří měli majetky a pak je zdědili, že. Ale Václav Havel sám ve skutečnosti, když se podíváte na jeho myšlenky a tak, jako kdyby kopíroval Engelse, jo? To byl taky takový prostě, jako žili si nad poměry, vlastně vždycky byli dotovaný, Václav Havel měl vždycky peníze ze západu a tak dál. Ale jo, ale vlastně myšlenky všechno vlastně byly, akorát, že oni vlastně podrývali ty soudruhy, ten reálnej komunismus podrývali. A tím pádem my máme Havla, nebo mnoho lidí má Havla zafixovaného jako pravičáka, kterým on nikdy nebyl. Pravičák byl Klaus, ten dělal revoluci, Václav Klaus, ten dělal tu privatizaci. Teď neřešíme si dobře nebo špatně, jo? Nebo jestli z dnešního pohledu, nebo jak ne. On dovedl tu zemi ke kapitalismu. Myslím si, že nejsme ve 100% kapitalismu, ale dovedl k fungujícímu kapitalismu. Ale byl pravičák, definitivně. Havel nebyl pravičák. A všimněte si, že dokonce ani si ho nezvolili vlastně, zvolili si vždycky toho schopnějšího, což byl vždycky Klaus, protože Havel byl vždycky takovej ten prostě rozum brada, co jenom povídal, vlastně nic nedělal, jo? Klasický prostě intelektuál levicový. Nehodnotím, ale je to tak. Musíme si to uvědomit. Proč byl podporovaný a jak to vidím dnes? Dnes, když mluvíte na západě, nebo tady v Londýně, a čirou náhodou někdo si vzpomene, co je Česká republika a kdo byl Václav Havel, což je málo lidí, to vám garantuju, tak oni ho mají rozhodně jako levičáka. Vlastně on byl také podporovaný levicí. Musíme si uvědomit, že zatímco byla železná opona a my jsme byli v takovým, jako možná někdo více, někdo méně ve vákuu, my jsme teda žili u hranic, takže jsme chytali západní Němce, takže jsme úplně ve vákuu nebyli informační, ale ti, kdo neměli, tak byli. Musíme si uvědomit, že v 60. letech, 70., že vlastně tam, kde bylo uvolnění u nás v Česku, Československu, tak bylo uvolnění i na západě. Vzpomeňme si teď léta, nemluvím jenom o těchto letech, ale podívejte se třeba v Hollywoodu, Hon na čarodejnice, tam bylo vlastně silný zastoupení komunistů. Vlastně všude na světě. Já jsem prostě, a ten je vlastně do dneška, jenomže těmhle komunistům se nepodařilo nikdy převzít tu moc, takže vlastně těhle komunisté až do dneška, a ti jsou právě zastoupeni také právě v tom Labour Party kolem Jeremyho Corbyna, to jsou tihleti komunisté, kteří opravdu, takový ty progresivní, kteří vlastně na nás koukají, jakože vlastně, jasně, ta opona byla špatná, protože tam za ní bylo Rusko, jo, tak to kouká třeba řada lidí. Ale už i dnes ti labouristé mají trošku jiný vztah k Rusku a oni hlavně nás, co jsem pochopila, tak oni nás berou jako takový, že uvidíme, jak ten komunismus u nich dopadne a pak se taky pokusíme. A dneska oni ví, že s náma toho už moc nepořídí, takže se vlastně jejich zraky víc spíš upínají na Jižní Ameriku, takže třeba britští vlastně komunisti spojují spíš s těma z Jižní Ameriky, kde mají pocit, že ještě je nějaký velký potenciál vyzkoušet si tam komunismus a podobně. No a a Čína samozřejmě zklamala, z tý se stala taková prapodivná, jako komunistická, skoro bych řekla až s feudálními prvky země a tak vytřít z člověka všechno a jakože komunismus, ale tvářit se, že jsme, teda kapitalismus tvářit se, my jsme jako to prostě, to je složitá záležitost s Čínou, že? Takže už je to trošičku jiný. Nicméně,
pro ně je prostě Václav Havel jasně prostě levicovej intelektuál a je to jako a vlastně dokonce velmi moderně dnes jako viděný právě tou tím neomarxistickým křídlem. V Británii totiž na rozdíl, i Británii člověk, který mi tvrdí to, co mi tvrdí určitý člověk v Čechách a tvrdí zároveň, že je pravicový liberál, tak člověk s tím též názorem se v Británii zařazuje pyšně k labornistům, k neomarxistickému křídlu, kolem Jeremyho Corbyna, protože ta labornistická strana není celá, vlastně takhle ta druhá je takový jako konzervativnější křídlo, víc, jako bych řekla, spíš se podobá českým komunistům, ale to kolem toho Jeremyho Corbyna bych řekla, že se, on sám teda úplně ne, ale to křídlo kolem něj se podobá spíš právě, řekněme, jako pirátům českým. Co na to říct? Prostě v Čechách je to jiný, v Británii je to taky jiný, protože v Británii nikdy neměli možnost těhleti socialisté a komunisté vlastně v podstatě mít pro sebe tu vládu úplně, jako stoprocentně udělat ten komunismus tak, jak by chtěli a jak jsme my měli tu možnost. Čili tím pádem tady je to pořád jako, tady je ten kapitalismus, ale ten komunismus tady pořád funguje a je připravený spíš jako určitá varianta vlastně pro to, jak svrhnout ten kapitalismus a udělat to, ten komunismus. Je prostě jakoby dělaný na protest proti němu. Když to v Čechách my už něco takového nemáme, protože tím, že komunisti dlouhou dobu vládli, tak vlastně by museli být proti sobě, že jo? Takže samozřejmě tam měli právě potom ten dizent levicový i pravicový. Takže tady máme úplně, jako v Čechách máme úplně jinou představu o tom, máme úplně jako zmatený ty politické strany, jo? Takže třeba TOP 09, jo. Já jsem se skoro bála, že vyhraje pan Černín, protože to je v podstatě konzervativní pravicový politik. S tím by ta TOPka měla šanci, ale zaplať pánbu vyhrála paní Adamová Pekanová, paní Adamová, vyhrála. A tam jsem si říkala, to je super. Tak ta jí hezky přivede do hrobečku, tu TOPku, protože paní Adamová, zjednoduším její jméno, paní Adamová si myslím, že by se skvěle vyjímala u Pirátů. Ta by tam měla, já si myslím, že Piráti by si ji měli vzít a pár lidí potom z TOP 09, až bude krachovat, a pár docela zajímavých lidí si myslím, že by, včetně pana Černína, si myslím, že by mohlo obohatit jinou stranu a třeba nějakým způsobem posílit a dát dokupy znova českou pravicovou konzervativní scénu. Takže myslím si, že tam určitě šance je, takhle to zjednoduším, jo? Protože opravdu česká politická scéna není jednoznačně vůbec definovaná. A to je možná ještě na delší, to já jsem to teď vzala trošku ze široka, ale myslím si, že mi rozumíte. Uvidíme, diskutujte když tak pod článkem sami mezi sebou, jak vlastně vidíme sami sebe. Dneska, těch 30 let po revoluci, sametové revoluci, jak jsem minule říkala, žijeme v té sametové totalitě, která se paradoxně šíří od západu, protože oni ještě neměli, chtějí si ji vyzkoušet. No, co já bych na to řekla, není o co stát. Mějte se hezky, to bylo zatím tak nějak všechno stručně, ne jako obvykle, ale mějte se pěkně. Něco k zamyšlení. Hezký den vám přeje Janina z Londýna.